Dobrý den, dámy a pánové, máme za sebou obsahově skutečně bohaté jednání Evropské rady, které skončilo včera večer, a také jednání Eurosummitu v inkluzivním rozšířeném formátu, tedy i za účasti zemí, které euro nemají. Na Evropskou radu jsme jeli s několika hlavními cíly. Za prvé jsme chtěli, aby jsme se tady domluvili na zjednodušení investic do energetiky, včetně nových jaderných zdrojů, dále na tom, abychom posílili vnitřní trh a neposilovali ochranářská opatření, která by poškodily české firmy, která jsou závislá na exportu, a chtěli jsme také silnou podporu Ukrajiny, navýšit dodávky munice, podporovat trestní tribunál pro zločiny spáchané Ruskem na Ukrajině a upozornit na unášení ukrajinských dětí do Ruska. Ve všech těchto oblastech se ty naše pozice odrážejí v závěrech, které Evropská rada přijala. Začnu Ukrajinou. Včera zazněla opravdu jednoznačná podpora ze strany členských zemí Evropské unie, a jestli někdo předpokládal, že ta podpora bude po více než roce ruské agrese slábnout, tak nemá pravdu. Naopak ta podpora je jednoznačná a stále silnější. Projevuje se to i na dohodě rady, na plánu pro dodávky munice pro Ukrajinu. Všichni si uvědomujeme, že je potřeba konat rychle, a státy podle toho jednají. Všichni si také uvědomují, že míru můžeme dosáhnout pouze tehdy, pokud pomůžeme Ukrajině s obranou a pokud se Rusko stáhne z jejího území. Jiná varianta není možná. Český i evropský průmysl se plně zapojují. Přislíbili jsme, to jsou opravdu masivní čísla, dodat Ukrajině 1 milion kusů munice do jednoho roku. Takže vedeme debaty o tom, že do tohoto úsilí by měli být zapojeni i výrobci mimo Evropskou unii. Evropská rada přivítala vydání zatykače Mezinárodního trestního soudu na Vladimira Putina. Je to jakýsi první krok, symbolický krok k dosažení spravedlnosti. Musíme dál pracovat na trestní odpovědnosti za ruské zločiny na Ukrajině. Musím také tady znovu připomenout, že všichni lídři výrazně odsuzují, a zaznělo to v řadě příspěvků, zrůdné únosy ukrajinských dětí do Ruska, a všichni jsme se shodli na tom, že je potřeba udělat všechno, co je v našich silách, aby k takovýmto činům nedocházelo, aby se unešené děti vrátili zpět k rodičům, aby viníci byli potrestáni. Velký důraz je v závěrech také kladen na podporu Moldávie, Moldavské republiky, abychom posílili bezpečnost, stabilitu, dodávky energie a ekonomiku. To je důležité skutečně z hlediska toho, aby nedošlo k převzetí Moldavska nějakými proruskými silami. I tady panuje jednoznačná shoda na nutnosti a správnosti podporovat Ukrajinu. Tolik k těm otázkám, které se týkají Ukrajiny. A teď k těm ekonomickým věcem. My jsme včera měli dlouhou diskuzi o konkurenceschopnosti. Samozřejmě země mají různé potřeby, zájmy, ale je potřeba vždycky najít takový kompromis, který nikoho nepoškodí a který odráží všechny ty zájmy, ale stanovuje také společné cíle. Pro Českou republiku je důležité, abychom se vyhnuli protekcionistickým tendencím. Česká republika prosazuje otevřený vnitřní trh, jsme pro exportní ekonomikou a z otevřenosti našeho hospodářství mohou profitovat i další země, a my chceme mít obdobné možnosti. Já jsem zdůraznil také nutnost odbourávání bariér, zejména v oblasti služeb a digitálních technologií, kde se otevírá obrovský potenciál, a to, co je důležité, je také, abychom pracovali na odstraňování překážek pro malé a střední podniky. Já myslím, že ten text a i ta debata
nakonec do značné míry odráží nebo odpovídá našim zájmům důraz na vnitřní trh a na i zdůrazňování toho, že ty případné zásahy, které umožňují výjimky z těch pravidel volné soutěže, tak jsou skutečně chápány jako dočasné v rámci těch krizových opatření, která byla přijata, ale ta shoda na podpoře vnitřního trhu a dodržování pravidel je v těch závěrech také obsažena. Pokud jde o energetiku, tak my jsme na radě hovořili zejména o zajištění dodávek energetických surovin, o přijatelných cenách energie pro koncové zákazníky. Jsme vedeni snahou, a to už jsme se k tomu rozhodli v těch minulých měsících, že se chceme zbavit závislosti na Rusku, ale současně jsme si vědomi toho, že si nesmíme vytvořit nějakou novou strategickou závislost. Proto rada vyzývá komisi, aby dokončila vyhodnocení loňských nouzových opatření, popřípadě navrhla jejich prodloužení. To se týká například nouzového nařízení ke snížení spotřeby plynu, které vyjednalo české předsednictví, a komise už navrhla to prodloužení a my tento krok jednoznačně podporujeme. Diskutovali jsme také o novém návrhu reformy trhu s elektřinou, což je návrh, který komise předložila minulý týden. A ten návrh jde dobrým směrem, jednání samozřejmě budou nějakou dobu trvat, ale Česká republika tady bude jednoznačně chtít zachovat silné postavení koncového zákazníka, posilnou roli dlouhodobých smluv, což je cesta, kterou ten návrh jde. Další jednání o energetice budou velmi brzy, a to už v úterý, kdy se v Bruselu setkají ministři pro energetiku a budou se zabývat těmi detailními podobami tohoto návrhu. Já jsem rád, že se nám daří stále silněji prosazovat do různých rozhodnutí evropských orgánů jádro jako podporovaný zdroj, že když si vzpomenete na tu situaci před rokem a třeba debatu o taxonomii, tak jsme opravdu dosáhli významného posunu a dnes jádro mezi ty podporované zdroje patří a je potřeba, aby to platilo ve všech oblastech, protože jinak nejsme schopni dosáhnout splnění klimatických cílů, která si Evropská unie stanovila. Poslední poznámka se týká dnešního Eurosummitu, kterého se účastní, jak už jsem říkal, i země, které nejsou členskými státy nebo nemají euro. Nejsou členskými státy té euroskupiny. Tady jsme se bavili hlavně o dopadech problémů bankovního sektoru v Americe a ve Švýcarsku na evropskou ekonomiku a o stabilitě evropských finančních trhů a o tom, co můžeme dělat pro posílení konkurenceschopnosti. Myslím, že ta debata především s prezidentkou Evropské centrální banky byla velmi užitečná. To základní, co asi je potřeba říct a co se vlastně odráží i v těch závěrech, které byly přijaty, je to, že navzdory některým negativním událostem v bankovním sektoru ve Švýcarsku nebo ve Spojených státech, tak naše občany můžeme ujistit, že evropský bankovní systém je velmi stabilní, naše banky jsou dostatečně odolné a žádné nebezpečí tedy by tady nemělo hrozit.